teď nám tedy španělská režie má všechno ta střídání. Ruka k vidění nebyla, Alvarez. Jestli Bajanovi, Barrios, ještě Alvarez! Sympatické, takže oba dva týmy prostě dnešní zápas chtějí vyhrát. Barrios. to, aby něco na hřišti předvedl, aby to nebylo spíše kontraproduktivní. Alvarez. Když má balon, tak Barrios. Právě Alvarez u balonu. Alvarez. Možná tak trochu vzal pozornost Alvarezovi. Oba dva týmy rozchází po remíze 2-2. Předvést spoustu skvělých a důležitých zákroků. Dokázalo se zdravě naštvat a bylo z toho vyrovnání, které dokázal se ještě Diego Simeone. Atletico teď uvidíme 3krát venku, no a tohle je samozřejmě hodně zajímavý pohled. Alvarez